Ahoj, ahoj lidi, tady je CrayHeroCZ u zasekanýho Mass Effect 3. Co? No Mass Effectu 3. Jsme tady opakovaně s tím superovou, no s tou superovou getskou zbraní, která se jmenuje getský Spitfire. A teď máme asi sem, co? Ano, ochost. Teďka musím něco, hele, jo, ten Spitfire. Co to bylo za hacky? Joha. A to co mám zaměřit, super, tak jo. Tak jsem zaměřil něco? Aha, ano. Jo, pořádně. Přesně to tam takhle pořádně vybombarduj. Ale moment, já padám. Hele, to ale bylo trošku nedomyšlený, chudák já. A už jsem spadnul. A ještě u toho je zlá hudba. Aha, smrťák. No to je hezký, že jsi našel transport, ale... Ups. To, že tam je smrťák, je trošku problém. Oh, mám getský Spitfire. Já bych měl si zdrhat. Jo, je to obrovský a... dobře. Hele, get. Jo, tam práskla. Jo, ještě, no, přesně takhle. O tam zmlátila, tyjo. Hele, ale víš to, že nás to chce zabít. Nebo možná, že se to s náma chce jenom kamera. Dít. No jo, to je nejlepší. Aha. Aha, takže očkej. Zaměř se... Jo, dobrý, super. Zaničíme smrťáka tím medcím kulometem. Ano, přesně tak, zabijeme smrťáka kulometem, to je nejlepší, ne? Pál tedle libosti, přesně. Au. Hej tyjo, smrťák. Ono to řve strašně. Au. Hele, smrťák. Co jsme zasáhli? Jo, jo. Ono to a teďka totálně řvalo, no. Možná utečeme? Počkej, proč máš zase? Hele, to je hustý vozítko. No. Mhm. I to je rozbitý. No, tak to do toho vystřelíme pistole a on to rozbije. No, čtě, už tě to rozbije. Jo, teď jo. OK. Hej, on je popřál hodně štěstí. Dáme si potom getský velký placák. Někdy. Ježiši. Tohle to bylo opakovat asi hodněkrát. Hej. Prásk. Já jsem to rozbil. Ať pokračuje ve střelbě jako na mě. Ej, ono mě to chce zabít. Uh-oh, mami. Smrťáka chce mě zabít. Na. Hele, smrťáku mě nezabiješ. Ups. Hele, mám tu malý problém. Střelí po mně smrťák, nemůže mi někdo pomoct? Mami. Hej. Tyjo, to je lamička, ten smrťák. Hej, tak jsem přišel na metodu. Musím takhle uhejbat a ani dokonce mě to nezabije. Ne. Ano, teď jsem ho rozbil. Tak padni k zemi a bude konec, bude klid. Moment. Hej ty, ale ještě žiješ, kámo. To je špatně. Počkej, kámo, ale ty už bys mohl konečně umřít, hele. Ne, nech mě. Vždyť jsem na tebe byl vždycky hodnej. Nezabil jsem ti kamarády. Ne. Hej, ale ty, já si to dávám, jo. Toho ještě zabijem teďka. Co si pamatuju, tak jsem to opakoval. Já jsem totiž Mass Effect už hrál, to jsem vám asi musel říkat. Ale prostě...
Pamatuju si, že jsem to opakoval nejméně 30krát, ale tentokrát už to dávám. No lidi, tak víte co, já jsem borec, já jsem největší progamer, který kdy žil. Aspoň si to myslím. Dobře, no tak, myslím si to. Nemusíte mě uvádět z omylu, vyvádět z omylu, no, dobře. Sakra, smrťák, a ono to ještě pořád žije. Ale počkej, ale teď už to je docela blízko. Hej, smrťák, víš to, že mě máš strašně rád? Nebo aspoň, měl jsi, dokud jsem tě nezabíjel, že jo? No tak, nech mě. Ne, to já vím, že mě potom teďka úplně naposled, až bude konec, tyjo. Takže mě sejme, já to prostě vím, tyjo. Ježíš, jak tady jsou všude ty čmoudy, tyjo. A chudák, on to je prostě lamička. Nech mě. Ne, už jen takový kousek. Ano, teď to přímo bouchlo. Já se také zajdu k okraji. Hele, ale proč chceš podat? Jesus! Slow motion! No tak, co je? Ne, nech mě! Prásk! Hej, a teďka jo, všechny dělá z flotily. Teďka střílej. Určitě jo, já tomu věřím. A vás pomyslím. Hele, ale je zajímavý, že on je tak jako blízko mě. Ale že jako, jak je těch děl jako tam hodně a jako opravdu hodně a že to nesejme i mě. To by bylo docela fail, kdyby mě to sejmulo. Nebo aspoň myslím, že by to byl fail. No teda aspoň, no umřel bych asi, že jo. Jo, teďka mu to dalo, tyjo. Chudák vůbec neví. Au. Hele, a kde jsi, Marvo, že jsem nebyl pod ním, co spadnul, to by asi bolelo. Jo, dobrý, nejsem, v pohodě, úplně v pohodě, prostě smrťák po mě šel, smrťák, nesmrťák, pohoda. Teď to, hej, teď mě to sejme. Jo, to jsem já, přesně tak. Vzdoruješ? Že ty se chcípnul, vidíš to? Slyšel jsi to? Ne? Proč? Proč musí cyklus. Jo. Ale já myslím, že jo. Jo, přesně tak. Jo, jako proč, ha? Víš to, že jsi, sklizeného... nevyhnutelný, to je hezký. Hele, ale víš to, že jsem kecal s Leviatanem? To je jeden takový týpek, který vás vyrobil. Myslím. Nebo udělal tu inteligenci, která vyrobila vás. Jo. Přesně tak. Vidíte, já jsem to pochopil. To je blbost. Proč by nás zabíjeli, aby nás zachránili, ha? Jo. Nemusí proti sobě vést válku. Ani organice, ani syntetici, no. Nicže oni budou kámoši, já to vím. Nebo jeden rozbě. Budeme čekat, jo. To je super, tak. Jo, tak čekejte na mě, no. Že jo? Jsme dobrý, ne? No, tak super, getové jsou volný, jdem domů, jdem na kafe. No, bránil se to, že asi ne. Nezasluhujete si smrt. Sakra, aj. Naše lečení? No. No? Jo. Skutečně inteligentní, jo. Já se vysmrkám, jo. Tak jako, ještě pořád jsem nachcípanej. Momentos. Eh?
Má tato jednotka duši? Sakra, to je blbý rozhodu... Počkej, to mám... Teď se rozhoduju mezi tím, že nechám žít Getty nebo Kovariany? Jako vážně? To je blbár, blbej výběr. To nechci. Je to nahoře. Sakryš. Hej, máš krutej ten. To chci taky domů. 10%. Aha. Počkej, ale počkej. Litujeme, cože, počkejte, že vy se jako chcete opravdu zabít navzájem? Apelovat na flotilu. Super. Moment. Hej, takže pozor. Teďka jsem udělal ochránné paragonské rozhodnutí a... Jo. I z mého. No tak hele. Když budou Kovariani likvidovat Getty, tak ty Gettové se pak zlepší a pak je zničí ty Kovariany, pokud to dobře chápu a... Jo. ...80%. Aha. Tahle válka skončí. Kill us alive, to je superový pozdrav. Takže se mi podařilo zastavit válku, tím, že jsem zmáčkal jedné tlačítko. Hele, on zasvítil červeně. Takže počkej. To co ti je líto, počkej. Ty chceš udělat sebevraždu? Rakiri? Ne? Má tu duši, tak jo. Počkat, hele, on se to vyplo. To vypadá, jako kdyby se probodnul a on se vypnul. Ale svítí, tak dobrý, jak ho oživíme, ne? Asi ne, co? To byl asi špatný nápad. Tak nic. Ale má to červený světlo. Tak, vždycky všechno, co má červený světlo, je špatný a bude to nás chtít zabít. Aha. Jo, tady je další kvarně. No, dobře. No. Nezastavil, takže super. Hej, máš superovou vylepšení pistol. Hele, get. A má to superový šlape. Čapé to. Společně s námi, aha, jo, no tak super, tak nic. Oslavováno, tak já chci být ale taky oslavovaný, ha? Super, no takže jsme získali dvě ty. No, takže super. Jak tam kecá, musí kecat, musí koukat nahoru. Ten get je moc vysoký. Takže one moment, takže getové a kvariáni jsou v pohodě, uzavřeli spojenectví a... No, víte co myslím a... Hledáš další dům. Na tohle trhu se nakupuje, no dobře. Takže čkat, a doufám, že mě pozve potom jako to, že abych jako se mohl podívat, jaký ten barák bude. Já chci totiž taky vidět ten barák. Proto tu nejsem. No to by měla, měli by mě dlužit vůbec všichni. Jo. Jo, to asi jo, ale tak víš co.
Země je priorita, ne? Jestli to víš jistě. I když se tak koukám, tak to je docela skalnatá z planeta. Jo, skalnatá. Není to šílený. No přesně tak, to se, Shepard mi přímo mluví z duše. Ha? Má nějakou, čte mi myšlenky. Ale možná jo. Je to nádherný. No, taky už můžeme jít. Ale teď? No, dobře. Víš to, že běž... Hele, jak to? Kde má ty pláty na tom? No, dobře. Tak nic. Teď jsem viděl kvariánku. Hej, jenže se mě neukázala. Škoda. To je smůla tohle. No. Přesně tak, radní Asariko. Vyřešil jsem to... Kolik je? Jo. Četl jsem... No, dobře. Prostě Shepard, jsem doborec, ne? Jo. Přesně tak, takže v pohodě. Zpráva? Jo, předtím na Citadel BFZ, všechno v pohodě. Jo, tak jo. Super, takže... Ještě si pokecáme s Hacketem, že jo, Hackett. Spojenecké jednotky. Já vím. Tak jo. Pak ještě... Připravenost galaxie. Vedete si dobře, no dobře. Tak jo. Priorita Citadela, tak tam pojedem. O, 25 000 kreditů. Hej. Mimozemšťaní. Guvernér nějakej. Jočkej, ale to je bateria, nevadí. Stíhací peruť. Hele, má to tady vorskou tu hlavu, to je ústý. Pracovní tým vork. Ježíš, ty brýle vypadají krutě, ej. Dobře. Čiže tak jo. Aliance, podíváme se, co máme v Alianci, podpora Eden Prime. Getové, getské oddíly, getská flotila, super, kvariani, admirál, civilní flotila, těžká flotila, hýtková flotila, to je všechno. Opravdu? No, dobře. No, tak 7730 je v pohodě, ještě pak musím v multiplayeru vyřešit ten z ty 3% a bude to úplně všechno. Ej, takže myslím, že jsme dokonale připraveni na smrťáky a zničíme je. Jenom jedním výstřelem ze všech lodí najednou a všichni umřou, teda jako myslím smrťáci, my všichni budeme žít a bude konec, happy end, jdem domů. No vidíš to, jsme borci, ne? Tak jo. Jo, dobrý, mám na sem, no dobře. Našla jsem si práci, Talizorach. Im, Adamsonu, jo dobrý, zpráva postupu, kill sly. No dobře, tak jo, já se s váma loučím a do dalšího dílu, který bude na Citadele a nebo nějaký DLC, asi Omega, ano, Omega, jo, přesně tak, no vlastně teď stejně musím jít na Citadelu, protože na Citadele ta Omega začíná, že jo, no a tady jsou nějaký ty blbosti. A vůbec já jdu dělat ty blbosti, já se s váma loučím a do dalšího dílu, ahoj!